Dobrý den, vítáme vás v dalším výukovém kurzu pro program Corpus. V tomto výukovém kurzu se seznámíte s editorem materiálů a naučíte se, jakým způsobem lze do editoru materiálů přidávat materiály jednotlivě. Vlastní spuštění editoru materiálů můžete provést tak, že dvojkliknete na jeho ikonu v pracovní ploše nebo pomocí průzkumníku Windows, kdy ve složce 3D Corpus, Corpus 4 najdete soubor se jménem Materiál Editor.exe a na tento soubor dvojkliknete. Po spuštění editoru materiálu se vám otevře jeho pracovní okno. Toto okno se skládá z několika částí. Jednak jsou to šipky pro přesun vybrané skupiny materiálů. Dále je to ikona pro automatické setřídění materiálů dle abecedy. Pak je to nástroj pro kontrolu unikátnosti ID kódu materiálů. Dále je to okno, které zobrazuje všechny dostupné materiály v programu Corpus. Potom je to okno, které obsahuje všechny dílčí materiály u daného materiálu. Dále je to pole parametrů, které je používané v kalkulacích. Dále jsou to tlačítka pro přidání a smazání parametrů. Dále jsou to tlačítka pro přesun parametrů materiálu. Je to tlačítko pro uložení parametrů materiálu. Dále je to tlačítko pro nahrání vybraného materiálu nebo více materiálů ve skupině. Dalším tlačítkem je tlačítko pro přidání marží. Další skupinu nástrojů vytvářejí tlačítka pro vytváření, přejmenování a mazání skupin. Vedle nich můžete nalézt tlačítka pro přidání, přejmenování a smazání daného materiálu. Dalším tlačítkem je tlačítko pro obnovení souboru C-Image pro správné zobrazení materiálu v editoru materiálů. Dále je to tlačítko Přidat vše pro přidání všech materiálů, tlačítko pro přesun materiálů, dále jsou to tlačítka pro import a export materiálů a tlačítko Uložit. Upozorňujeme vás, že tlačítko Uložit je velice důležité tlačítko. Jestliže toto tlačítko nepoužijete po provedení jakýchkoliv modifikací v editoru materiálů, budou tyto modifikace ztraceny. Další částí okna editoru materiálů je to seznam pro zadání typu materiálů. Dále je to pole pro zadání rozměru tabule. Pak jsou to přepínače pro zadání typu ceny. Dále je to pole pro zadání velikosti použité bitmapy dekoru u daného materiálu. Pak je to pole přepínačů pro zadání směru textury horizontální nebo vertikální. Dále je to kontrolník rychle, která se otáčí ve 3D prostoru a ta zobrazuje, jak bude daný materiál vypadat. A dále je to pole pro zadání bitmapy. Při provádění importu materiálů, dekorů do programu Corpus jednotlivě musíte nejprve v editoru materiálů si vytvořit vlastní skupinu. Pro vytváření skupin materiálů použijte tlačítko Nová skupina. V otevřeném okně zadejte název vaší skupiny. Jak vidíte, editor materiálu automaticky vytvoří vaši skupinu na poslední pozici. Jestliže se vám nelíbí její jméno, můžete ji samozřejmě přejmenovat.
Pak takhle vytvořenou skupinu můžete pomocí přesunovacích šipek přesunout programu na pozici, ve které budete chtít, aby byla zobrazována. Naše skupina je prázdná, protože neobsahuje žádné materiály. Po těchto krocích pak program Corpus ve složce LM Text automaticky vytvoří složku se stejným názvem, jako je vámi zadaná skupina. Otevřte si složku na disku, ve které máte připraveny bitmapy vašich materiálů, které budete chtít jednotlivě importovat. Vyberte si je a skopírujte je. Pak si vyberte složku, která má stejné jméno jako vaše skupina v editoru materiálů, otevřte ji a materiály do ní importujte. Nyní máte vše připraveno pro import materiálů. Vyberte si vaši skupinu a klikněte na tlačítko Přidat materiál. Program Corpus automaticky otevře složku se stejným názvem, jako je vaše skupina, to znamená složku se jménem Moje materiály, která je podřízená složce LM Text. Vyberte si správný typ souboru, který budete chtít importovat. Klikněte na daný materiál a klikněte na tlačítko Otevřít. Tento postup opakujte pro všechny materiály. Nyní již máte vaše materiály importovány do programu Corpus. Po provedení importu všech materiálů je ještě potřebné jim zadat parametry, které jsou nutné pro kalkulace v programu Corpus. Mezi základní parametry patří, zdali se jedná o typ materiálu panel nebo jiný typ materiálu, jaké jsou rozměry tabule, jaký požadujete typ ceny, jaká je velikost vaší textury, zdali je to textura a je umístěna jako vertikální. Stejné parametry musíte zadat i u všech ostatních materiálů. Dále také musíte u všech materiálů zadat jejich parametry pro kalkulace. Pomocí tlačítka plus si přidejte jednotlivá pole pro zadání kalkulací. Nejprve zadejte kód materiálu. Při zadávání kódu materiálu je vhodné doplnit tento kód i tloušťkou materiálu. Při zadávání kalkulací cen si povšimněte, že zadáváte vaši nákupní cenu. Program Corpus vám pak umožňuje pomocí tlačítka zadání marží specifikovat marži, kterou budete chtít použít u tohoto materiálu. V našem případě je to marže 10%. My ji změníme na marži 20%. Stejný postup pak opakujte pro všechny ostatní tloušťky. Po zadání všech těchto parametrů u materiálů nezapomeňte použít tlačítko Uložit. Jestliže nepoužijete tlačítko Uložit,
Všechny provedené změny v editoru materiálu budou nenávratně ztraceny. Po kliknutí na tlačítko Uložit pak můžete editor materiálu uzavřít, protože již můžete vaše materiály používat v programu Corpus. Jakým způsobem se používají nově přidané materiály v programu Corpus, si právě ukážeme. V pracovním okně programu Corpus si vyberte vaši skříňku, pak aktivujte nástroj Dekory a jak vidíte, vámi importované materiály jsou vám již dostupné v programu Corpus. Úplně první je zobrazována složka Moje materiály a v ní jsou zobrazovány všechny materiály. Materiály si můžete zobrazit podle zadaných tlouštěk. Takto přidané materiály pak můžete již standardním způsobem použít v programu Corpus. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na setkání s vámi u dalšího výukového kurzu.